pravidlo 90%, pravidlo 90 na 10. Máš dva druhy konkurence. Tak by se to dalo nazvat dva druhy konkurence. Nebo pravidlo 90%. Co je první konkurence? První konkurence je tady. Druhá konkurence je tam venku. Ta první konkurence je 90%, ta venkovní je 10%. Možná tahle konkurence, ta vnitřní, je 95%, možná to je 99% a ta venkovní možná jenom 1%. Co tím chci říct je, že já dostávám často otázky pod videa, které píšu na YouTube, typu Adame, ale to není pravda, přece nemůžeš dostat hypotéku na něco, kde se nebydlí, na nebyt. Adame, teďka v tuhle situaci ukaž mi garáž, kterou koupíš pod 250 tisíc. Adame, ukaž mi lokalitu, kde vyděláš 5% nebo 7% ROI. Adame, ukaž mi tohle. Adame, ukaž mi támhleto. Tohle je všecko. To je všecko fajn. Tím si člověk musí projít. Ale tady jde o to, že když jsem se přistěhoval do Anglie, tak jsem vůbec nekoukal na to, jak vypadá realitní trh. Vůbec jsem nekoukal na to, jaké jsou statistiky, kolik co stojí. Nebo koukal, ale věděl jsem, že na to prostě nemám, že to je úplně pryč z mého stolu, vůbec je to irrelevantní, vůbec mě to nezajímalo, protože jsem na to neměl, to byly těžké palby a já jsem vydělával 1000-2000 liber maximálně, když jsem začínal s podnikáním. Co jsem ale udělal bylo, že jsem se soustředil na tu první, na ten první typ konkurence, sám na sebe. Začal jsem se vzdělávat, začal jsem hledat skulinky na trhu tak, které vyhovují mě. Nedíval jsem se na to, co dělají ostatní, co dělá konkurence, abych podle toho reagoval a dělal další kroky. To, co jsem dělal, bylo to, že jsem se díval na svůj výpis účtu, na svoje možnosti. Tady na jedné jsem měl stůl před sebou, to byl notebook, to byl můj mobilní telefon a výpis účtu. Nebylo toho moc na účtu. Nikde toho nebylo moc. A jediná možnost, jak se dostat ze zaměstnání, protože jsem jich vystřídal 13 v té době během krátké doby a ani jedno z nich jsem neměl moc rád, respektive vůbec, utíkal jsem, tak bylo prostě si poradit. Bylo to soustředit se na sám na sebe, soustředit se na vnitřek, na ten svůj vnitřní svět a vykašlat se na to, co říkají ostatní, vykašlat se na to, že nemovitost stojí miliony, vykašlat se na to, že potřebuješ peníze k tomu, abys koupil nemovitost, vykašlat se na to, že ještě v té době jsem neuměl anglicky natolik, abych si takhle postavil video a založil YouTube kanál v angličtině. To prostě ne. A na účtě jsem neměl 50 tisíc liber na to, abych koupil nemovitost. A stejně i ta jedna nemovitost by mě neuživila. Takže naučil jsem se marketing. Naučil jsem se, jakým způsobem si najít svoje místo na trhu. Začal jsem pronajímat si nemovitosti a ty potom podnajímat dále. A já jsem zajišťoval nejenom ubytování a střechu nad hlavou pro Čechy, Slováky přijíždějící do Británie, ale taky jsem jim zajišťoval práci, účet v bance, pojištění, vyzvednutí na letišti. Pochodil jsem s nimi po celém městě. Prostě do každého člověka jsem investoval možná 10, možná 20, možná 30 hodin. A takových lidí prošlo mojí firmou přes 900 za x roku. Pak už jsem si najel lidi, tak už to bylo jednodušší samozřejmě. Ale co tím chci říct je, pokaždé, když se dívám na statistiky tam ven, co je, a dívám se na to, proč věci nejdou, tak já se soustředuju na to 1 až 10% té konkurence, té, co je tam venku. A já vynechávám úplně to, co mám tady mezi těma dvěma ušima. Vynechávám sám sebe. Vůbec se nedívám na to, v čem se schopný zlepšit. Že se můžu zlepšit v marketingu, můžu začít točit videa, můžu ovládnout TikTok a mít tam stovky tisíc sledujících a přesto nabrat nějaké klienty. Vůbec, když se dívám na venek, nedívám se na to, jakou skulinku na tom trhu můžu najít podle toho, co já jsem schopný teďka momentálně nabídnout tomu trhu tam venku. Pokud bydlím někde ve velkém městě, můžu dělat to, co jsem třeba kdysi dělal já, můžu dělat rent to rent, můžu začít pronajímat byt, třeba uprostřed Brna za 13 000 korun, byt v hodnotě 5 milionů korun a můžu ho podnajímat dál přes Airbnb, můžu se o to starat, anebo můžu to samé dělat i v odlehlé části České republiky, nemusí jít do Brna.
Můžu vzít dům, nemovitost někoho dalšího, třeba rodičů, babičky, tety, domluvit se s nima, ať mi, jestli mi nepomůžou třeba s financováním, jo? Buď to z jejich peněz, anebo z jejich nemovitostí uvolnit ekvitu, třeba aspoň 200-300 tisíc korun a pořídit si garáž, garážové stání, o to se starat. Jo, nemusím si hned brát hypotéku na místo, v kterém se nedá bydlet, tak to úplně myšlené není. Tam jde o to nehledat to, co se mluví tam venku, to, co řeknu já, ale prostě, aha, co kdybych to mohl udělat tak nebo tak? Co kdybych se podíval na to, jakým způsobem můžu se dostat do nemovitostí, do podnikání, do investic, aniž bych musel mít ty miliony, jo? Prostě neuzavírat si ty dveře sám před sebou, nezavírat oči před možnostma, ale hledat ty možnosti, kupovat si knížky, vzdělávat se, mluvit s lidma, kteří jsou v nemovitostech, co si myslí o tom, co si myslí o támhletom, a hledat ty skulinky na tom trhu a hlavně chodit mezi lidi. Chodit mezi lidi, tím myslím telefonovat, chodit na schůzky, i když na to nemám, i když na to nemám. Chodit na schůzky, chodit na pronájmy, chodit na komerční prostory, ptát se těch lidí. Pro koho to je, proč se to prodává, proč se to pronajímá, kolik je to schopné vydělat, jak funguje realitní biznis, jak funguje práce makléře, jak funguje práce investora, co to vlastně je, jaké jsou podmínky smlouvy. Něco přijde a člověk objeví tu svoji cestu v momentě, kdy je připravený. Protože když není připravený, nic nepřijde. A nebo když to přijde, tak ty to nejsi schopný poznat, nejsi schopný rozpoznat. Pro kolik z nás, když přišlo Airbnb, tak to byl výdělečný biznes, který měl hodnotu. Velmi malá úzká skupinka lidí. Takových těch střelců, anebo těch, kteří se stačili rychle zorientovat, protože už měli nějaké zkušenosti s pronájmama a dokázali toho vytěžit. A nebo už měli nemovitost, zrovna neměli nájemníka a tak jim to přišlo vhod, ale už byli připraveni. Pokud člověk nebyl připravený, není připravený, ty nejsi připravený, nemakáš na svých dovednostech, schopnostech, vědomostech, kontaktech, síti kontaktu, lidí kolem sebe, nemáš kolem sebe 3, 4, 5 lidí, kteří se pohybují v něčem, co ty chceš dosáhnout, pak na to můžeš zapomenout, pokud nezačneš tady s tím, co máš mezi těma dvěma ušima napravé na levé straně, když se podíváš do zrcadla každé ráno. Nesoustřeďuj se na 10% něčeho, co nejsi schopen ovlivnit, ale na 90% toho, co jsi schopný začít ovlivňovat teď. Hned dnes. Teďka.